Páťáky i prvňáčky, učitele, učitelky, včetně paní ředitelky. Pan školník vás donutí, ať chodíte přezutí. Umíš zdravit? Tak se snaž. Nahlas? Tak to nepokaž. Pak jdeš rovnou nahoru, jako pytel v bramboru. Táhneš sebou učení a pak začíná mučení. Doma vás jen strašili, zastavte se na chvíli. Neutíkej, počkej tady, budeš tu mít kamarády. Ráno hezky s úsměvem, zvonění vám začne den. Nikdo, ať se nemračí, tak to máme nejradši. Do třídy jdem z vesela, ať si starost nedělá. Ten, co strach má ze školy, nás učení nebolí. Zpíváme si, malujeme, počítáme, cvičíme. Do písanky napíšeme, už se na vás těšíme. Děkujeme. Milí žáci, vážení rodiče, prarodiče, kolegové, kolegyně, já bych chtěla zahájit tento školní rok 2014-2015. Chtěla bych tady přivítat pana pověřeného starostu, pana inženýra Pavla Kubu, a předala bych mu krátce slovo. Děkuji za slovo. Přeji všem úspěšné vykročení do nového školního roku, učitelům trpělivost s novými žáky a za město Mohelnici bych vám chtěl říci, že budujeme nové školní hřiště a máme vyčleněné peníze na dostavbu tělocvičny. Takže po zrealizování těchto akcí, pokud se to podaří, tak škola dostane nové hřiště, novou tělocvičnu a úroveň té školy bude na jednom z předních míst, jak v Mohelnici, tak v Olomouckém kraji. Děkuji za pozornost. V pondělí 1. září začal pro tisíce žáků nový školní rok, kterým se opět po dvouměsíčních prázdninách otevřely dveře základních a středních škol. Před základní školou Mlýnská postávaly již dlouho před 8. hodinou hloučky dětí. Ti starší nedočkavě líčili svým kamarádům zážitky z prázdnin, zkoumali, kdo nový doplní jejich kolektiv a přemýšleli, kdo z učitelů by je mohl učit. Trochu nesměle, ale plní očekávání, tu se svými rodiči stáli i ti, kteří do školy přišli poprvé. Letošní prvňáčci. V úvodu všechny přítomné pozdravil radní pověřený funkcí starosty Mohelnice Pavel Kuba a poté také ředitelka školy Marcela Vlasáková přivítala žáky a krátce nastínila, co nového na žáky v právě započatém školním roce čeká. Také popřála žákům a učitelům mnoho úspěchů v novém školním roce. Poté přivítali na obou budovách nastupující prvňáčky, tedy na Mlýnské i na Masarykově, jejich starší spolužáci a předali jim keramickou sovičku, symbol moudrosti. Do své nové třídy sice prvňáčci ještě kráčeli v doprovodu svých nejbližších, ale za chvilku už sami usedli do lavic a s paní učitelky nespustili oči. Popřejme jim a také všem ostatním žákům spoustu pěkných chvil strávených ve škole a mnoho radostí z úspěchů při jejich školní práci.